Posloucháte báseň na každý den. Července 1906 se narodila Olena Teliha, ukrajinská básnířka, literární kritička, průkopnice ukrajinského feminismu a příslušnice tzv. Pražské básnické školy. Báseň přeložili Tereza Chlaňová a Matěj Lipavský. Olena Teliha, tango. Zas spojili se v jednom přeludu divného tanga i vášeň i hoře. Na vlnách tvé mlhy popluju bez kormidla, můj přístav shořel. Srdce bije, prohnuté je tělo, tvá ruka mě zvolna vášnivě vede. Modravé slunce se mnou bdělo a bude černé, možná že i šedé. Smutek i vášeň, tu opilost já znám, každý sráz končí útesem, plout dál a nebránit se vlnám, hned ráno s prvním paprskem. Tvůj tanec zrádně mlhavý není tím, o čem se mi zdá. Zasvitne v slabosti únavy tvou něhou naplněná studna. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google podcastech, na stránce České podcasty nebo Audiolibrix. Pokud chcete pravidelně dostávat můj novinkový romantický týden, všechny informace najdete na webu www.rogner.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.